rozbořeném baráku sedí 7 dětí a nemají záruku, zda tam bomba vletí. Třesou se strachem zimou s matkou otce. To v dnešní době není k nároku žalobce. Zastavme tu válku dronů, výstřely z kanónů děl, ohnivou krvavou palbu, kopí se řada mrtvých těl. Zastavme tu válku dronů, výstřely z kanónů děl, ohnivou krvavou palbu, kopí se řada mrtvých těl.